Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Jak na dlouhověkost? Tajemství odhalen. Recept na dlouhověkost nám není nedostupný. Máme ho v ruce, nabízí nám ho příroda ve svých darech. Stačí se pouze pozorně rozhlédnout a sáhnout po něm. Jakéže je to ono tajemství? To se dozvíte jedině u nás na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.